Dobrý den, dovolte, abych vás přivítal na Fakultě podnikohospodářské. Jmenuji se Jindřich Soukup a jsem vedoucí katedry mikroekonomie na této fakultě. Pokud se týká výuky, kterou zajišťuje katedra mikroekonomie, jde v podstatě o dva základní předměty, o předmět mikroekonomie a předmět makroekonomie. Abyste si dokázali udělat alespoň trochu základní představu, čeho se to týká, uveďme příklad z makroekonomie. Například nedávno naše Česká národní banka zvýšila úrokové sazby. Otázkou zní, zda toto zvýšení úrokových sazeb ovlivní vůbec, nebo i kterým směrem, pohyb měnového kurzu. Určitě vás bude zajímat, jestli například mám vyměnit své koruny na dovolenou za eura hned, nebo jestli si mám počkat a vyměňovat eura až, řekněme, během prázdnin za několik měsíců. Kromě výše uvedených dvou předmětů zajišťujeme i řadu dalších předmětů, s kterými se seznámíte v rámci výuky. Kromě toho, že pracuji jako vedoucí katedry mikroekonomie, pracuji ještě jako proděkan pro zahraniční styky. Z hlediska studentů potom nejzajímavější jsou dvě oblasti mojí činnosti. První oblastí je spolupráce při zajištění výjezdů studentů do zahraničí. Fakulta má uzavřeny smlouvy zhruba s 200 škol na všech kontinentech a můžete jedenkrát během bakalářského studia, či během prvních 3 let studia, a jedenkrát během magisterského studia, to znamená během dalších 2 let studia, si jednu školu vybrat a odjet na 6 měsíců na této škole studovat. Pokud by se vám nelíbilo studium zahraničí, máte samozřejmě potom možnost vybrat si firmu, společnost a v zahraničí pracovat ve formě praktických stáží. V obou případech, ať se jedná o studijní pobyt nebo pobyt v zahraniční firmě, obdržíte finanční podporu jednak ze školy a jednak na úrovni fakulty podnikohospodářské. Samozřejmě výjezdy do zahraničí jsou pro vás hrozně zajímavé, protože jakmile ukončíte fakultu, účast v zahraničních stážích nebo v zahraničních pobytech ve firmách je důležité kritérium pro výběr budoucích zaměstnanců z hlediska firem. A můžu vám ubezpečit, že absolventi fakulty podnikohospodářské jsou při hledání zaměstnání velice úspěšní a v podstatě pro nás neexistují nezaměstnaní absolventi naší fakulty. Děkuji vám za pozornost.